hlídat létající auto. My jsme se snažili v jedni, který tak, jak je a létá, je certifikovaný, tak jsme se snažili naučit je jezdit nebo umožnit mu krátký dojezd. Jo? Není to řádek desítek nebo stovek kilometrů, je to opravdu prostě dojezd na nejbližší plochu, na nejbližší benzínku, na nejbližší hotel. Tak rychlost ve vzduchu je asi 180 km hodině, kterou se může pohybovat. Dole je nějakých 600 km, to znamená vytrvalost 4 hodiny. It's not for the masses because of the price and the limited vehicles produced, but like each technology, this is just the first step as a proof of concept, proof of technology, proof of safety.